2012, America's on-again, off-again love affair with Formula One finally seemed to settle down with the completion of this wonderful racing facility here in Texas. Since then, we've been treated to some incredible races, including, of course, that classic wet-dry championship decider of 2015. It's the Circuit of the Americas then, situated 14 miles outside the great city of Austin. This is the 3.6-mile lap with 20 corners, 10 each to the left and to the right, and top speeds of around 200 miles per hour. Overtaking opportunities are available into turns 1 and 12, especially with that rear wing DRS wide open. We're almost ready to go then, and this is what the starting grid looks like for today's race. Lewis Hamilton lines up on pole position, and it's Valtteri Bottas that completes the front row. Looking down the rest of the grid, we have Verstappen, Vettel, Daniel Ricciardo, and Hülkenberg, Magnussen, Alonso, Grosjean, and Esteban Ocon, Leclerc, Raikkonen, Carlos Sainz, and Van Dorn, Gasly, Perez. They've taken a grid penalty. Marcus Ericsson and Brendan Hartley, a Williams, and Lance Stroll rounds off the grid. And zdravím vás, já jsem FB601 a dneska vás vítám u 17. závodu první sezóny F1 2018, za které odkud odstupuji z posledního místa, poslední řady, pardon. Jsem se viděli Kimi Raikkonen a Sergio Perez penalizace. Rovnáky jsou dostupné ultrasofty, supersofty a softy. Na této trati se jezdí od roku 2012 a jen jednou tu nevyhrál nikdo jiný než Lewis Hamilton, který zde v roce 2015 získal svůj třetí titul mistra světa. Dnes jsem měl zase lepší start než já. Já jsem si zkusil položit. Byl Esteban Ocon. A posunul jsem se na desáté místo. Já jsem vám dokonce spadl, ale na místě poslední a vzadu jsou taky probíhají drsný souboje. Check your MFD for a new strategy option. Tak jo. Tak tam je taky to snad. Já jsem nevěděl. V tomhle kole zajdu do boxu. Díky silnému motoru Mercedes se zkusím dostat před Kimiho Raikkonena. Ať upadne jsem už na úplně jiné strategii. Což je jaká 3-sekundová penalizace, teď jedu do boxu, sakra! Tak jsem v boxe. A zatím jediný, takže se s nikým nesrazím. Žlutá sena! Go,
τα κατέχεις, γιατί τα... Ας πάνε σε ένα στρατή μπόξε και στο πέσει νύχι λίγη. Ότι σε να κουμπνί είναι στρατεγέ, πρέπει σε λες ταχνί πόρα. Για να δείτε τώρα και σε τα KSG, σε ανοιχή μοτοσυκλή, από το GP το μικρό πόζα, Μαρκ Μαρκές. Και να το σκουτώσει ο πενάτητο. Να σκοτώ αν ρωτώ και σε ουσμα βελτί. Και καί, ας είσαι σκοπάτς, εφίτς, κάτ, čtveřice závod, azijsko-pacifická čtveřice závod, já bych to dořekl. Tak ta esíčka znám ze Silverstoneu. Jako příští sezóny, čili od roku 2019, tady pojedou i vozy IndyCar Series. Když ještě o IndyCar Series, tak ta už končí na Nova Sport. Když je to takový limity zase. Aby to nebylo málo, tak Austin není jediná trať, kde se koná blokace na USA, koná se taky Indianapolis v listech 2000 až 2007. Ty vole, jaký limity zase? Takže počkejte, jestli ti lidi získá výhodu nebo ne. Takže 22,80 sekundy na Lance Strolla. Ty vole, dejte mi už pokoj s těma limitama. Za mým osobním cílem je 8. místo, abych splnil ten tým cíle, týmový cíl. Člověk by měl zůstat Lewis Hamilton, který vyhrál včerejší závod v Rusku, ale vlastně mu odezdá jeho týmový kolega Valtteri Bottas. Takže
Facebook si už dělá se mnou, že se z ní kuden klube, nový Rubens Barrichello. Ten Rubens Barrichello, který má za sebou nejvíc velkých cen a problém. Max Verstappen končí, pojďme se to nechat podívat. Tak kde pak máme, tohle je Nizozemce. Tohle je Kevin Magnussen tady. Technický problém. Tady odstavuje. Máme páté kolo, já ještě ne, ale C samý pole, teď má páté kolo, teď už jsem i já v tom stejném kole a v pátém kole nám končí Max Verstappen. Tady ho máme, ostavený ho. Ne, nechápu, proč se dívám dozadu. Když za mnou nikdo není. Jde to musím dát k té myšlence. To mi přerušil Max Verstappen. Teprve, už nevím, co to bylo. Bylo to kontroverzní pouštění. Když jsem jde na první míze od Valtteriho Bottase. Teď mi sklouzl prst. Já ztrácím hodně na Estebana Ocona, který se stále nedostal před Lance Strolla. Teď pošlu o Lance pomoct, aby špuntoval to startovní pole. A první si v boxech, je tam Vettel. A všichni to zdá se stěhu přede mě. To vidím, Jefe, sám to vidím na minimapce. A další žlutá. Tentokrát v první zatáčce. Co se tam děje? A tady se Valtteri Bottas roztočil o Force Indy. Estebana Ocona. A ten se zašmuntoval do celé stavový pole, toho bych mohl využít.
do prdele, navíc chtěl jsem říct, že Leclerc je navíc můj rival. A Leclerc diskvalifikován, jen co vládí flashback. Tady máme Leclerca. Extrémně pomalýho. Ale dejte mi pokoj s těma limitama. Samozřejmě, že chci mít bravou převahu v té rivalitě, ale myslím, že tohle to už je moc. Vydávám na stěhací jízdu. A pokud se kvůli s Hamilton. To je vidět, že tu diskvalifikaci mi velká, je to líto. Jasně, děfe, jsou to přesně ty nejtvrdší pneumatiky. A boxer můj týmový kolika let, Stroll? A nestihl nikoho. Tak ani dnes to náborový zisk nevypadá nějak. A podívejte se na minimapku, Renault nástupních vítězů. Počkáte, jen je teď v boxech. A ten jezdec jel dosti ne před Valtterim Bottasem. Tak, kdybych mohl začít od začátku. Já jsem to se měl použít ten flashback na startu, nebo restartovat celý závod po kolizi. Ale teďka musím doufat, jedině to, že přijde nějaký safety car, nějaká safety car fáze.
Ale šále, moc mě to mrzí, že jsem tě takhle nechal diskvalifikovat. To je zase ten bug hry. Ježiš, že jsi mě tohleto upozornil, že fej, že teď k čemu mi tohle bude? Ježiš, zpátky k Leclercovi. Jde Rusko Blazer další svůj nejlepší výsledek. Kdo je sedmý, lépe byl už jenom azerbajdžánském Baku. Baku byl šestý, pokud se nám tohleto zapomněl říct. A on byl právě ten, který pojede. Ve Ferrari příští rok víc od Kimiho Raikkonena. Pitcon, že teď už je mi to všechno stejně jedno. Ale víte co, zdejně už mám hromadu zásoby samé MGUK. Takže já jsem se pokusil za nejtěžší kolo než Lance Stroll. Musím overtake režim, i když nemám koho předjíždět vůbec. Mě asi dojedou. Pojďte se, že mě dojedou okolo.
I to sice zlepšení jedno místo, ale... To už je předposlední. Takhle jsme dostal kolo. Takhle jednoho kola to nebude vůbec. No, vítězem je Lewis Hamilton. Leží další ještě cílem. Kdybych vlastně začal se zeptat, tak prostě použiju flashback v prvním kole. Mercedes to vyhrál, bohužel to Lewis Hamilton, teda prostě vůbec rád nemám to. Hajda jinak a včera to bude, že potom se dalo tou strategii, že se nechá Vota se a ho předjel, tady ho máme! To je tedy krát prostě Hamilton na první místo. A se zase už na to nevrátil. A bude se to povědí oba esi Ferrari. Uvidíme, jestli mi tohoto použil v boji o titul. Protože jsem mu ty jeho cesty vždycky kazil. I think it's got to be Kimi Räikkönen. He's not always spectacular, but he quietly gets the job done. And that's the case. Kimi Räikkönen, zapomněl jsem, že startoval z místa 12. Čtvrtý Romain Grosjean, pátý Carlos Sainz, šestý Daniel Ricciardo, sedmý Valtteri Bottas, osmý Nicolas Kimber, devátý Stoffel Fanon a desátý Esteban Ocon, mu bude konal Fernando Alonso, Marcus Ericsson, Kevin Magnussen, Brandon Hartley, Pierre Gasly, Sergio Pérez, Lance Stroll,
Já teda byl za ním, sice se polepšil. A nebyl tedy Max Verstappen na Charles Leclerc. U Charles Leclerc je to zabagovaná diskvalifikace a je mi ho tímhle tím fakt líto. Podívejte se na ten čas, vole. Já úplně nejpomalejší. No musel jsem vědět totiž na žlutých softech. Já bych se posunul před Daniela Ricciarda, ale víme, že ani to nepomůže, že mu to stát se to s mistrem světa. Hamilton před Leclerca a Ericssona. Dále konstruktorů bez změny, držíme 8 místo před Zoubem a Toro Rosso. Počkej, co? Časný finish ze Stolen? Ty vole, já byl daleko! Co blbneš, Claire? Do you have any comments about the collisions? Kolize? Ne, nechci nikoho nasrat. Nikoho nechci nasrat, jo. Well, thanks anyway. Nechci o tom mluvit. O tý kolize a... Já radši vypadnu z té Ameriky. Já se radši ze Spojených států, prostě ještě budu mě v Mexiku, Brazílii. No stál jsem si se Charlesa Leclerca, dojel jsem Lance Strolla. Ale myslím, že to je po dlouhé době, co je Lance Stroll výše než já. Sice jsem měl jednu pozici, ale to už je mě úplně jedno. A to se 37 bodů. Ten cíl týmu jsem nepoved. A klesá mi opět reputace. A přesto níže úrovni veterán. Well, let's hope for a better race next time out, eh? You have to do a better job completing the goals the team set out for you. Their ability to develop will suffer if you miss them. And it'll counter the issues. Takže napíš. I když... Pozor. Pojdu zasmíšnosti a čtvrtou sadou. Od příštího závodu. Že si nashromážu penalizace. Na druhou sezónu to má to hodně spojený a na Brazílii bych smíchal pátou a čtvrtou sadou, na Abu Dhabi šestou a pátou sadou. Převodovka. 50 bodů po 4 závodech. A já se s vámi po tuto chvíli loučím. Děkuji, že jste se dívali. Mrzí mě tenhle ten špatný výsledek, ale nedá se svítit, nedá se nic dělat. Takže já děkuji, že jste se na mě dívali a zatím nasledanou.